jako by se chtěl dotknout hvězd. Zámek v Benátkách nad Jizerou nenechává nikoho pochybovat o tom, že ze svých výšin splývá s nebesy nejen tělem, ale i duší. Je to to, co poprvé uvidíte, když přijíždíte kolem Benátek po dálnici, anebo když se blížíte z jakékoliv strany. V Benáteckém zámku žila řada osobností, ale jedna z nejvýraznějších, a která se tady samozřejmě hodně zapsala, byl Tycho de Brahe. Tycho Brahe se v Benátkách objevil 20. srpna 1599, neboli 421 let, kdy přijel do Benátek. Mohl si vybrat na pozorování zámek v Brandýse, v Lysé nad Labem nebo v Benátkách. Tycho Brahe si vybral Benátky, protože potřeboval to nejvýše položené místo. Četl ve hvězdách jako v knize a dalekohled byl tehdy věcí neznámou. Ve své době patřil mezi pozorovateli hvězdné oblohy k nejlepším. Objevoval hvězdy a sestavoval horoskopy i svému mecenáši, kterým nebyl nikdo menší než sám císař Rudolf II. Habsburský. Přesto všechno se ale vážený hvězdář ve své představě o fungování vesmíru mýlil. To je zajímavé. Tak vy tvrdíte, že středem vesmíru je naše zeměkoule? Netvrdím, milosti. Jenom se domnívám, že slunce se otáčí okolo země. Jenomže, jak už tehdy říkal Tychonův současník Mikuláš Koperník, je tomu přesně naopak. Stejně jako v rudolfínské době se dva modely kolotání planet střetávají i ve druhém patře Benáteckého zámku. Právě v místě, odkud Tycho Brahe před více jak 400 lety pozoroval nekonečný vesmír. Jeden model je podle Tychona, že všechny planety se točí kolem Země i Slunce. A druhý model je podle Mikuláše Koperníka, kdy planety se točí kolem Slunce. Proč si Tycho Brahe předělal na svou observatoř zrovna druhé patro zámecké budovy, o tom můžeme jen spekulovat. Omyl je ale vyloučen, a to díky jednomu významnému nálezu. Že pozoroval z druhého patra zámku, dokládá drátem vyměřený poledník, který byl nalezen původně na stropě a byl přenesen na podlahu. Zeměpisnou šířku určil podle nejvyšší a nejnižší vzdálenosti polárce a zeměpisnou délku odvodil od složitých výpočtů v Dánsku, to se jenom převedl sem. Takže i těmi jednoduchými přístroji určil polohu neobyčejně přesně. Na člověka, který je přiblížil ke hvězdám, Benátky ale vzpomínají nejen v zámeckém muzeu plném přístrojů s důmyslnou mechanikou. Taky jsme jako město Benátky nad Jizerou věnovali některá místa právě tomuto jménu. Máme tu kašnu historickou. A mimo jiné to bylo také důvodem, proč v Benátkách nad Jizerou před 40 lety vznikla hvězdárna. A ta slavila právě v letošním roce 40 let od svého vzniku a amatérský hvězdářský takový spolek, který právě odkazem na Tychona de Brahe provádí ty výzkumy už samozřejmě mnohem modernějšími přístroji. Stejně jako poznání a nástroje astronomů prošla vývojem i díla stavitelů. Když v roce 1525 přestavoval Friedrich z Donína bývalou tvrz na původně renesanční zámek, jistě si nedovedl představit jeho dnešní podobu. Ta je do značné míry zásluhou Jana Zwertu, generála císařské armády v období 30leté války. Ten získal zdejší panství odměnou za své zásluhy, aby brzy poznal, že tam, kde je blízko k nebi s hvězdami, bývá i peklo se svými démony. Ale tady v Benátkách pobýval pouze 5 let až do své smrti a právě se traduje, že jeho velmi mladá žena Zuzana ho otrávila. Ostatky slavného generála císařské jízdy skrývá ve své kryptě kostel narození Panny Marie a jeho podobiznu najdeme na chodbě zámeckého muzea mezi ostatními originálními obrazy. Sami tu s ním ale zdejší ochránkyně muzejních pokladů zůstávají jen velmi nerady. Vyprávějí o závanu chladného vzduchu a vrzání parket za zády nebo o přemístěných exponátech či podivných zvukových efektech. Občas tady v muzeu nás něčím překvapí. Třeba slyšíte kroky v hale. Nebo někdo bere za kliku a když se jdeme podívat ke dveřím, tak tam nikdo není.
I kdyby to byla zloba generálova, kterou krutá vzpomínka živí celá dlouhá staletí, nějak sem prostě patří. Podněcuje lidskou fantazii stejně jako všechno, na co zde může oko pohlédnout. A to nejen v samotných zdech zámku, ale třeba i cestou do bývalé konírny, která je dnes vstupní branou do hlubokého sklepení. Oproti předpokladům tu nenacházíme místa, kde by nás mrazilo pod ledovým závanem nadpřirozená. Vítají nás jen dubové stoly, které se nemohou dočkat, až se budou opět prohýbat pod svatební hostinou. Benátky díky svému zámku totiž nejsou jen městem hvězd, ale také městem svadeb. Přitahují v davek chtivé páry jako magnet, ať už do zámecké obřadní síně nebo do zámeckého parku pod širé nebe. Tak rozmanité a opečované kulisy pro svůj nejvýznamnější den totiž svatebčané najdou jen málo kde. Ten zámecký areál samozřejmě nevznikl najednou, vznikal postupně, dostavoval se a teď je to takový komplex budov, který tvoří celkové panorama toho benáteckého zámku. Nejsou to tedy jen ty budovy historické, včetně té věže kostela, ale je to třeba i okolní zámecký park a přilehlá zámecká zahrada. To všechno je dohromady komplex zámeckého areálu. Ne všechno je ale vidět na první pohled. Chceme-li nahlédnout do síně pravých skvostů, musíme přejít nádvoří od paty kostelní věže až ke dveřím v protější zdi. Sledováni bedlivým strážcem pokladu s blanitými křídly se noříme hlouběji do podzemí, kde nás laskavě vítá Matka Ježíšova. V zámeckém lapidáriu ale není sama. Většina těch soch pochází tady ze zámeckého parku. Sochy byly vytvořeny v dílně Matyáše Bernarda Brauna a Františka Adámka, benáteckého rodáka. Pro mě nejkrásnější sochou je bojící Madonna. Ta pochází z roku 1714. Mnoho ale nechybělo a tahle slavná Tichonova hvězdárna se mohla zřítit i se svými cennými uměleckými výtvory z benáteckého vršku až do propadliště dějin. Zámek začal chátrat koncem 19. století, když se ocitl ve vlastnictví vídeňské Landesbanky a devastace pokračovala i posléze, kdy ho do majetku získal šlechtický rod Kinských. Teprve po roce 1920, kdy ho koupilo město, přišly lepší časy. Ale jen na chvíli, než přišla válka a po ní období totality. V 90. letech měl benátecký zámek opravdu na mále. V 90. letech, když pan starosta Král se ujmul funkce starosty našeho města, tak byl objekt takřka zdevastován. Propadlé stropy, zničené střechy. Město společně s různými dotacemi a soukromou firmou, která zde sídlí v druhém křídle, dalo tento objekt dohromady a dneska je to vlastně výstavní skříň našeho města. To nejhezčí, co Benátky můžou nabídnout. Zámek v Benátkách nad Jizerou ale rozhodně není strnulým pomníkem historie, jak to někdy u takových památek bývá. Žije od rána do večera a slouží lidem stejně, jako oni posloužili jemu. Taky je to sídlo městského úřadu a taky je to takové centrum, kde se vlastně odehrávají ty nejdůležitější věci v Benátkách nad Jizerou. Snad proto se nespokojený a osamělý duch Jana Zvértu potuluje jen ve druhém patře mezi tichými exponáty muzea, které připomínají život minulý i budoucí, přemostěný věčnou touhou dotýkat se hvězd. Je zde ale jedno místo, kam bývalý válečník nejspíš nahlédne jen zřídka. Komnata, kde veškerá zášť utichá, protože zde vládnou múzy. I tyhle klávesy se dotýkaly hvězd, a to díky citlivým prstům Bedřicha Smetany, když zde vyučoval děti jednoho z majitelů zámku, hraběte Felixe Leopolda Sthunu a Hohensteinu. Možná už tehdy snil o symfonických básních, které později zkomponoval v cyklu Má vlast, aby nás pohnul k všeobjímající lásce ke všemu přítomnému, co nás obklopuje a žádá si naší péči. Ať už k nám jeho poselství na vlastenecké notě promlouvá či nikoliv, je na nejvýš prozíravé chránit každé dobré dílo, jakkoliv nám může připadat přežité a poplatné své době. Nejen proto, že to patří k dobrému vychování, ale i ve svém vlastním zájmu.
abychom se vždycky měli k čemu vracet, vzlétneme-li ke hvězdám.